Tato hra by neměla být hrána, aby si vyhrál. Ponořte se do světa a příběhu. Strach a temnota jsou tvoji nepřátelé. Ne, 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 strach je můj kamarád, já ho mám rád, když hraju hororovky. Jaký máš zatím na tu amnézii názor? Flygun říkal, že je to hovno. Doslova jsem ji teď zapnul. Doslova jsem kliknul na start a new game. In hiding. Curled in on yourself. Unable to show the world your face. Acting on instinct. Lashing out. Even at those closest to you. Dneska vyšla nová hra od Puppet Combo, to tam musím dropnout. Time has passed. To bude prdel. And time is a thief. It has stolen your memories. The agony has faded, but so has every precious moment of joy. Hail to the king, baby. You have been hollowed out from the inside. And there's nothing left of the person you used to be. But you try. You try to remember how to smile. You try to remember how to love. And one day you crawl out from your hiding place and step back into the world. And then, every day, you do what you must to survive. There won't make it go away. Salim, it's just turbulence. It'll settle down soon. Yes, yes, I know. It's hard though. You know, your head tells you one thing, but your heart disagrees. Try to sleep. I couldn't. Je to hororovka, letěj v letadle, to nemůže dopadnout dobře. I know someone who can help you. Would you kindly crash this plane? Oh, I had no idea you brought him. I didn't want him to be lonely. I know, my heart. It's good for him to have an adventure, but he'll be glad when this journey's over, I think. He's had a hard life. And there's so much more to come. Alex? Sherry, him. Oh. Jasmine, get up here! Hello. Algiers. Can anyone read me? Mayday! Tadlem to udělali nějak předčasně, já jsem z okýnka viděl jenom jednu věž. Don't forget.
Laudanum, ale... I have laudanum. It will help, but you must try to keep calm, or it will get worse. Do not allow yourself anger. Do not allow yourself to fear. You understand me, Tassi? Nemám tušení, ale určitě ho najdeme tím, že si projdeme nějaký zápisky. I have to remember, she will die. Find Salim. My handwriting. I don't remember. Ty vole, 60 FPS mě teda ale bude srát, to nechápu, proč to není optimalizovaný. Rotovat s objekty. Kočičí jazyčky. Mňami. That's the doctor. I'm here. Doku? Hello. This is Tassi. Crew of the Cassandra. Can anyone hear me? The door's broken. There was a handle, I think. Before. Absolutně easy. Kočičí jazyčky obsahují pouze 20% pravých koček. To je docela zklamání, ale... Píčaté bílý. Holy shit! Musím to stlumit, je to moc bílý. Tak, kdo si co dovezl na dovolenou? Tady najdu něčí spodní prádlo určitě. Píčoviny. To nepotřebujem. Potáhnu tenhle pytel. Až po poušti, já se svezu na něm. Nemám tušení, kde by mohl být Salim. Jsem ve sračkách, ale děkuji ti, že mě pomáháš s tímto zvládnout a nejít do Nirvány Light Be With You. To vypadá jako něčí vnitřnosti, někdo si tady pochutnal. Být v přímém slunečním světle je špatné, zůstaňte ve stínu. No jo, ale ty zajímavé věci jsou teďko tady, ale dobře no. Wait, thank you. Svez se na mém pytli, Vojto. Don't mind if I do. You know what he's like. Let's get him down there, then you and I can sit on him while the doc takes a look. Don't worry. The caves aren't far. Jeskyně jsou blízko? Oh yeah. Caves. Počkej, já jsem to chtěl vylutit. Ta hra je dělaná asi ve VR, co? Mně to přijde úplně stejný jako původní Amnesia, ta nebyla dělána na VR, jenom to prostě má tohle ovládání. Denny dík za 2 a Andy dík za 200 korun, děkuju. Pirát Night dík za 2 měsíce, Chipsíku dík za 13, děkuju. Zase kočičí jazyčky. Koukám, že jsou velice populární. Salim! Salim, are you there? Tamhle je to jeskyně? Ahmed en Salim! Moje oblíbená série. Hail to the king, baby. Velice nekorektní série. Teď se něco smaží, to je moje kůže na tom přímém slunečním svitu. Když vyjdu ven.
No jako... Už hraju 4 minuty a 42 sekund a ještě nebyl žádný jumpscare před celou obrazovku. Voda mítí. So, we'll be shot with salt. Instead of dying of thirst, I go to heat. Leon. What? No point getting your hopes up. We're in this shit. Kurva, ty akcenty jsou ale strašný, ty vole. Tady je cápek s francouzským akcentem, černošský akcent, arabský akcent, britský akcent. Se z toho poseru normálně. Tady mluví všichni anglicky, ale zní to jak 4 různý jazyky. Šokolád? Tady je šokolád balíček. Já kousnul do vonkova šokolád a cítil něco, co nebýt šokolád. Ani nugget, ani karamel, ani marcipán. A já podívat se, co do čeho kousnul. Byl to Fonkův zlatý kupon. Rachel Holtová. Toggle text. Chief People Wrangler. A my posloucháme Agrexent, nevybereš si kapa. Myslíš šokolád? Myslím Shinasaki čokoláda. A jak si to oslavil, Auguste? No přece další šokolád. Breath of fresh air. Musím poděkovat Céčkovi za to, že jí doporučil. A navíc je v tom mnohem lepší než já. Musím jí dát trošičku času, než pochytí místní scenéry, ale je to velice slibný start. Může s námi být permanentně na další výlety. Rachel. Chad, kdybyste hnedka svůj první pracovní výlet ztroskotali s letadlem, šli byste na další? Ano, smiley face. Chad, mám zapínat jumpscary, až pamatuju do těch jeskyní, nebo se nechcete bát, protože jste pussies? Dearest Susan, dearest Alfie, the stories don't do this place justice, it is amazing. Nikdy jsem neviděl nic rušnějšího než alžírský market. Jo. Tam bych se někdy chtěl podívat. Koupil bych tam pár koberců a velbloudů za pár dolarů. Klidně to zapni.
Já myslím, že nikdo nedostává za recenze peníze, protože by to byl jako velký průser, ale to... Pepe Payne, zdrž už hubu. Možná to byl Griliáš. Tak, jeden na chuť. Dej Augusta jako donate alert. ne, to by byl nejúspěšnější donate alert ever. Bylo to hlavně kvůli politické korektnosti. No jasný, no. Já s tím souhlasím, no. Tudy se mi líbí, jak všem chutná drahý chlast, ale tváří se u toho, jak když lížou babičce laný, že? No, tak jako víš co, ona i lahev za 20 000 furt prostě jako má ten kick, no. Achievement odemčen, Amnesiac. Myslíš, že ta hra bude mít i gameplay, nebo pořád jenom cutscény? Nevím, a teďko jsem šel. Po poušti. Chutnal jsi někdy lanýže, to je strašná sračka. Selim. Hele, nechutnal jsem lanýže. Ale chutnal jsem šokolád, marsipán, griliáš a Fonku v slatý kupon. Teda ale tyhle cutscény, co ti tady, tyhle vize, co ti přerušují ten gameplay, tady začíná být docela otravný, kurva, já ujdu 5 metrů a furt se mi něco cpe do hlavy. Jaký rum ti nejvíc chutnal, tedy z těch v přiměřené cenové kategorii do dvou? Asi ten, co mám teď. Já ochutnám tvoje péro, když přestaneš. Any of this, you and me, I would never have imagined. Selim, there is no one I would rather spend my time with. Really? Really? Stop worrying, I'm in love with you, you idiot. You are my heart, Desi Trianon. Yeah, tu no sali, I said no poetry. Hele, jako backstory super a všechno, ale já jsem přišel jakoby hrát Amnézii a ne úplně jakoby love story, jak se Francouzka zamiluje do Araba, který žije v Paříži. Jo. To jakoby já jsem to kulturní obohacení už viděl minulý rok v té Paříži, já tam byl, takže... Já to úplně nepotřebuji teďko ve videoherní formě asi. OK, tady Plathu Diahagre. James, expedition leader, Rachel, asistentka, takže nás je... Lukáš je tady. Strejda Luky je tu, ten chcípe. Co házíš s tím talířem? Já jsem čekal, že se rozbije, on se nerozmrdá. Čekej. Ty vole. Viděli jste to? Přistál tak, jak má? To je seznam poprav na dnešní den, Anele Klap. Vy jste čuráci. Hele, sledujte, jo? Sledujte, jak si připravím večeři. Boom, hotovo. To si mě toho moc neřekl, kde jaký piješ teď Gold of Mauritius. Mauritius je dobrý, speciálně metlový vchutnal, projel exnul celou láhev. A potom ty vole, jako si tam začal lít vodu na hlavu a byl z toho fakt jako v blažený náladě, ale... Tadyhle ten mi chutná od blice. Flor de Caña. 25 letej, ten je fakt dobrý. A je i cenově dostupný, tadyhle ten 25 letej. Si nějaký 3 litry za láhev, myslím, že chtějí. Ty jíst vonke čokolej. Prosím, ne, trigger mě, neříkej to.
Já nejíst Kon. Fonka šokolád. Já piju rum teďko. Ne marsipán. Ne grilláč. Ne Fonku zlatý kupon. To jest, to by šlo zapálit, ale nemám sirky. No, tady jsou sirky. Mám tři. Matches can be used to light up dark areas and to light torches. Dobře, takže tohle to je permanentně, že to hoří. Ty vole, a sirka je v píči, tak to bylo rychlý. Když se budete hýbat moc rychle, zatímco držíte zápalku, tak zhasne. Hm? Dobrý no. To je, aby natáhli určitě herní dobu, že se budeš muset hejbat pomalu, jak lenochod seroucí. Co je tady zajímavý, no? Ha, to nejde otočit? Je, to ne Salieri, vítám vás. Miri, dík za gifty, cava pro cute little potato. Da Firenze, dík za 30 měsíců. Cute little potato, to je, já jsem se na Netflixu díval na ten film, jak se jmenuje The King, jak tam Pattinson hraje toho francouzského krále s tím jeho přízvukem. Ty píčo, to je scéna, jak tam poprvé jde do toho stanu. You have giant balls with tiny little cock. To je vysmátej, ty vole. To je hrozná scéna, kámo. Další. Jasmín Chabány. Si určitě budu skvěle pamatovat všechny tyhle ty jména svých spolucestujících. Is that your daughter? Yes. My father keeps nagging me for grandchildren. Did you leave her in Paris? Díky za doporučení filmu, gentlemani, bylo to top. Is she with her grand? Yeah, I'd like to check this out. Vítám vás. Of course, Mr. Mitchell. Sorry, Hank. Tyve, tady je to psaní, kámo. Podívej se do píči. My darling Amanda. Moje drahá Amando, rozflákal jsem se v letadle. Nevadí. Přiopilý student posílá vonku v zlatý kupon, pane Streamer X. Já to mrdám, zmrdu si. Je čas, udělej ten alert. Selim. We need it. Potřebujeme alert na Fonku v zlatý kupon. I went to see Monsieur Esperandio at the market, but he has no more work until next week. I know that Tazi has savings and Zmrdusi, je 11 večer, je čas na tvůj daily cock and ball torture, děláním alertů, který nenávidíš. I want to know that I'm keeping them safe. Na prdel pozná středověk. Jak se jmenuje český černoch? Šokoládě. To je klasika. Tyva, já nemám už sirky, ale... Já mám, tohle byla moje poslední sirka. Fuj. Brouci tu lezou. Přiveď Ocean Mana back. Už tady bylo. Když budeš ve tmě, zvýší to tvůj strach. No jo, no, ale tak jako, co mám dělat do prdele, já nemám žádný sirky už. Mám. Dej na novýho Saba, že vyhrál zlatý kupon. Byl zraněný, nemohl daleko. Jump. Tady je světlo. Teď je otázka, jestli jsem se do... Tady jsem nebyl. Myslím si pochodeň. Myslím legendary pochodeň. Cecíky. Jste se cítím dobře? Svatá matka. Svatá matko, vyslyš moji žádost. Jak to chceš dlouhý? No zmrdu si, aby tam bylo... Šokoláte, nuga,
a Fonku v zlatý kupon. Tady to jsou jako nějaký místa, kde se, kde můžu relaxovat, předpokládám. Kokos a marsipán. Do Rusy dík za 50, Dart do lidí dík za 50, Ultratoxiku dík za 2, Gifted Suby. Děkuju. Na Firenze dík za 30 měsíců, Frostry dík za 5, Andy dík taktej za 50. Já nechám pomodlit se a neléklap. Do prdele. Tyhle ty chodby teda jsou letmavý jako prase, já nic nevidím, vole. Víš, jak se chovají rodiče transgender synovi? No přece transparentní. Kde je něco? Lukas. Lukas Ritter, second gun. Zdravas, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš, svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Počkat moment, ale co to meleš, ty vole? To je špatná, tak takováhle víra, je tady halal? A letter came from Hank Mitchell. Přišel dopis od Henka. Matthew Mitchell. I pray that she will take it. It is what she needs, what both of us need. Nabídl jí práci, cestu do francouzského Sudánu. And back into the world. Modlím se, že vezme tu práci. Jo, je to skvělý zatím. Já jsem někam slítnul, co jsem to... Ne! Dobrý, jsem v pohodě. Ty píčo, já jsem to jumpoval. Nevím, co píča! Dobrý den, já si jen joinknu jednoho svartu a hned zase půjdu. Tak to si nemyslím, Borkure. Disturbing sights and darkness will increase your fear. Pojď. Tohle mě uklidní. Oh shit! Nadhera Vojtěchu jde vůbec půjčit stejný účet někomu, aby si zahrál tu hru. Myslím, že jo. A vodka. Ne. Proč nikdo kromě mě na Matthew Mitchell nenapsal Try Easy? What? No. What the hell is wrong with me? Hele, mám náramek přátelství. Počkej, já na něm něco mám? To jsou hodinky, nebo to je amulet? A nebo! Cítím tady je bite tag. What did I do? On se snaží Borkur teďko hrát Santase, aby to trefil. No tak tudy ma ne, už neodejdu. Borkure, je tam 20% šance na svartu, protože je tam 5 hororových alertů a jeden svartěž. Já si myslím, že to trefíš dřív než Santase, jako jemu to trvalo 10 000 korun, to jako bude v pohodě podle mě. Díky každopádně za 1500. Svarta. Chat, vyvolejte, pomozte Borkurovi vyvolat svartu. Help him. To není 20%? Je, vole. Když tam jsou 4 alerty a ještě pátý je svarta, tak 100% děleno 5 alertama je 20%, kdyby ti. No hele, Borkure, aspoň si na tebe naleju krapítek léčebnýho rumíku. Říkal si 5 jumpscarů? Jo, tak to jsem retardovaný. No předtím to bylo 16,666%, protože tam bylo 5. A teď sleduj, jak mi ho někdo joinkne. Já si myslím, že ti ho nikdo neukradne, Borkure, protože nikdo nedonatuje spolu s tebou. Dneska tady není ani Santas, ani Tom. Takže dneska máš úplně klidnou, runway. Dneska to je jenom na tobě, dneska ti ho nikdo nemůže ukrást, kromě tý samotný procentuální šance, takže na zdraví. Mňami.
Teda ale ty sirky jsou pěkně otravná mechanika, ty vole. Doufám, že tady bude nějaká lucerna jako v původní amnésce. What is this stuff? Trošku to ještě stáhnu. Teď dělej! Teď! Dělej! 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 No já už to ale znova nebudu jumpovat. Legendary Svarta has come to see us. Tady něco je. To je debil, no tak to jsem neviděl. Svarta je ti něco? Komu je teda? Je tam lucerna, ale je omezená. Hovno. Tak v původní hře byla taky omezená. Hovno. Kuta je vejška jako prase, vole, to jumpovalo. Svarta. Aha. Co? Wow. Taxi Dej Pemekai's army. Stavam DPT. There's no alcohol for Walker. Bizmi el Lahir Rámani er Raíli el Láhi Rebi el Alamín ar Rámani er Rahim Máhiky Javmi Dédín Iyákana Buduva Iyáknasta Dlouhé I.N. Emta Alayhim Gajru el Magdubi Alayhim Baladé Delín. Soon, chat. Ústě je další na řadě. Hey. How are you doing? Christ's name. How could I leave him? I know it makes sense everything he said, but it's such stupid fucking self-sacrificing bullshit. Listen, I know Selim, and I know you. I know what you're capable of. He'll make it, and you'll get back to him even... Bicha! Ty seš kámo. So fucking scared, Hank. I know. Svobodo! To prdele, ty vole, já se tady soustředím na ten všem, na tej lore. Děkuju za 5 kilčo, bez jakýkoliv zprávy. Proroku dík za 50 a Atlasík za 25. Co to je v chatu? Já jedl fonku v šokoláte und cítil něco, co ne čokoláte, ne kokos, ne ořech. Dobrý. Proč tomu dítěti roste z hlavy tráva? Ti donátoři jsou strašidelnější než ta hra, Smiley Face. No ty píčo, a to si nepotkal v reálném životě, to je mnohem horší ještě. Jeden můj kamarád moje top donátory popsal jako upíry, který krouží nad ostatníma účastníky párty, nad ostatními účastníky párty. A vysávají z nich konverzační toky a myšlenky. Já z nich teda nic nevysávám, kromě Toma, z něj bych klidně vysál cokoliv, co by nabízel. Ty vole, tohle vypadá jako nějaký tool artwork. Abychom byli přesnější, tak mu je někdo popsal v jeho velmi slabé chvilce, aby ho dojebal úplně. Jo, ne, to bylo ještě předtím, akorát, že on se toho potom chytnul, no. Což jsem fakt jako nečekal, že se může stát. Než sovětský Sojus po Karajefes, mír od Evropy kneve na vosto odznat zemlo ojí ve zde budíce, stolit za, vodka, sovětský medvěd, než zobrazit méně. Zobrazit méně, no. Někdo tady byl, páč, tu svítí pochodně. Já už bych taky nějakou potřeboval. I was able to meet them in the park this afternoon. Setkal jsem se s nimi v parku tohle odpoledne, mluvil jsem s manažerem továrny. Proud moment. Alice se naučila počítat do tří. Teď to vypadá na teleport. Ještě se podíváme, jestli tady je další teleport. Houby. Ty pochodně nejdou vzít. Zvláštní. Velice zvláštní.
Do prdele! Zase jsem to jumpoval, jsem nečekal, že se to odevře přede mnou, teda pode mnou. Přede mnou jsem to očekával, pode mnou to je docela jako... To je podpásovka. Zmrdus už spinká, Zmrdus radši šel spát po tom, co jsem mu dal request na jeden... Fonku v šokolád. Co se to tady děje? A prdel poznáš předově. Já jedl vonkův šokolejt und cítil něco, co ne šokolejt, ne kokos, ne ožech, ne burák máslo, ne nugát, ani marcipán, ani ne charamel, ne grilliáž. Já udělal kuk und vidím das zlatý kupon. Das zlatý kupon! Já si to oslavil, Augustus, další šokolátou. Vidím das zlatý kupon, tak to ti jebe, to je top. Vidím das zlatý kupon. A to je pochodeň. Holy moly. Zajímavé. Velice zajímavé, kam až jsem se to dostal. Tady to vypadá na nějakou finální bitvu mezi Ashen One a Souls of Cinder. Kdo je August? Počkej. Musíme tady udělat cestu. Pa. Je to výška jako prase dolů. Musíme velmi obezřetně. Do prdele! Ignorujte, že jsem něco říkal. August je ten, co... August je ten, co to ventnul ven z vonkový továrny. Do píči. Tak tenhle ten jsem nečekal, že bude, že bude, tak, tak ten byl hezky upečenej. Do píči. Já to mrdám, co je. Nic se neposunulo. Čas nemění věci. Světlo se nepřesouvá přes oblaka. Ani nebledne. Není bledější nebo silnější. Ale i tak čas musí pokračovat. Moje pusa je vyschlá. A cítím hlady. To kde je kurva tohle? Chceš to pak na leteckou poštu nebo na Google Drive? Zmrdu si! Pardon. Dej zkus leteckou, jestli bude fungovat. No. August, a jak si to oslavil? Tam šlo to po... Další šokolád. Zatím teda jako ta hlavní postava velice ráda padá, opravdu. Ještě jsem neoblíkl kokonat. Hmm.
Ty vole, prostě. Prostě Augusto ventnul, ty vole, to je. Proč ne, no? Čemu je dobré mít oblečenou kočko-holku? No, abych ji mohl ukázat na streamu, že jo? Já ji nemůžu teďko oblíknout do hajzlu. To zakryješ prstem? No, já to radši nebudu riskovat. Našel jsem sirky, oslavujme. Já jako, já fakt nevím, ty vole. Do píči, ty už enemy. Já nevím jako, jakým způsobem, ty vole, bych jí zakryl, abych jí mohl ukázat, že jo? Protože tady jako, víš co, tohle to je velice nebezpečný. Chat over use tu pastu dřív než vůbec přijde ten alert? Ne asi. Si doslova zmrdu dřív než udělá ten alert, tak chat to stihne už over usenout. Dej do zavařovačky. Stejně je to sračka, sorry. Stefane, to říkáš jenom proto, že jsi nevyhrál. Dá se zlatý kupon. Kde je tohle? Christ. Co to kurva je? Zatím ten největší horor. Zatím jako opravdu ten největší horor je těch 60 FPS, no. Z toho mám fakt strach. What happened to them? Největší horor je šokoláda. Ty vole, tady se ztratím, stopro. Já vůbec nevím, kam mám jít. Neukazujou ty hodinky? Tamhle možná. Co to je za zvuky? August je olympijský plavec ve vaně pod vodopádem. To opět dále. What the fuck? A prdel poznáš středověk.
tady das díško na šokoláde, pane. Café Clementine. 1935. To jste ještě nedokončený. Food is ready. It's not finished. Hmm. It's terrible. Absolutely terrible. Get out of here! Máš to ve vyspu? Moment, chat. Dorazil mi velice důležitý package od Zmrduse. Letecká pošta. Perturbator streamuje tady. Pod nickem Kitchen Knife? Co, kurva? To se mi nějak jako nezdá. Vůbec to vůbec nevidím. Moment, letecká pošta. Bolest.gif, bolest.mp3. Zmrdu si ji? Mně to zase nejde stáhnout z té letecké pošty. Dej mi to prosím tě na Google Drive. To nejde, já na to klikám a nejde to stáhnout prostě, oni to mají úplně rozmrdaný. Vark zdarej, díky za sava pro karotku, Saito díky za 31 a Tajne díky za 50, Helíku díky za 7, děkuju. Ještě že tak, saved, Google Drive, B-Boomer, nahraj mi to tam jako Wikiho beaty. Otevři si to v jiném prohlížeči, když to odevřeš v Firefoxu, jak to jde. Já ne, kámo, ale já to nebudu odevírat, ty vole. Ve Firefoxu jsi zbláznil, ne? Alenka v říši divů, Lewis Carroll. Možná ti tam nahraju Xbox 360. Opice! Whee! Kompas. I was 16, I think. And I must have driven him crazy. But no curfew, no locked doors. Just this compass. He said it was so I would always find my way home. I wish I'd Stockholm, Hamburg. So do I. Velice zajímavé. Myslím si, že někde tady Kopenhagen, někde tady jeden malý kluk kdesi otevřel balíček čokolád. Zaprdel pozná středověk. Augustus je hňup a lakoměka chová se jak trup je jako sudon dítětem je doposud. I don't care about the paperwork. This is as official as I need it to be. I love you, Selim. Put the damn ring on. Na YouTube je video, kde je vidět kokonat, to jako YouTube nevadí. Jako jí svlečená. Ukáž ty vole, se musím podívat. Aha. Hallo, ich stelle euch heute. No jo, jenže to je označený jako 18+, že jo. Eine neue Figur vor. Sie kommt von einem Anime Nekupara. Ihr Name ist Coconut. Sie hat einen Coconut selbst sieht, finde ich wirklich sehr gut aus. Ausreichend hier. Der Haaren aus bei ihr. Jo jo, vypadá přesně jako ta moje. Sehr schön gemacht. Schön. Ty vole, ale taky oblíká půl hodiny. Schon ein wenig teuer, auch wieder sehr cool aus. Ich finde es gerade interessant, dass es bei dem ganzen Set No, no. Jako víš co, ono to zakrýt jako není prdel, no. Tam je hodně na zakrývání. Salim? Spínkej, děťátko. Sladce spí. No. Ne. Salima odvál vítr.
Nevadí, já vezmu to dítě. No, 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 Alice, Alice! Mě zmizelo dítě jen tak. Zůstala mi jenom opice, nevadí, pochováme tu opici. Wow! Death Stranding! Kojimbo! No jistě. Directed by Hideo Kojima. Za chvíli si proto mimino přijde Norman Reedus. To dítě mělo ocas? To je pupeční šňůra, ty demente vyjebany. Dárky, dík za 2 měsíce. Mr. Kare, dík za pojedičku. Máš to v té složce na disku? Výborně. Selim? Link pro kůmery. V chatu ten link na tu nekoparu. Google Drive. Přejít na disk. Bolest.gif. To je, co potřebuju. A tady je bolest.mp3. Jak dlouhý to kurva je ten alert? Myslím, že figurka čokoly je lepší. Já mám radši. Je to 28 sekund dlouhý, to je úžasný. To je přesně, co jsem chtěl. Já jedl Fonku v šokoláde. Und cítil něco? Und cítil něco? To je... Tam to nejdu ani přidat, kámo. Čet, já to nejdu přidat. To je prostě, to je... Příliš German. Kdy budeš hrát tanky? Jaký tanky do prdele? Jo, ale z World of Tanks nám psali, no. WTF, Zmerus se tak snažil? Jo, to je pravda. To je pravda. To nemůžu udělat, že jo, když se s tím Zmerus teďko sral. Sorry, teďka to uslyšíte dvakrát. August, nechtěl bys šokolejt, Karlík, jasně, August, tak jsi si měl přinést. Nechceš šokoláte? Ten ho docela potrolil, no. Počkej, já to dám. Dám to na... 400 korun. August. Šokoláte. Musím tady uploadnout image. Ty vole, takový krásný drive mám. Dej to na 50, to se zase úplně zbláznil, ne? Když to dám na 50, ty vole, tak po zbytek streamu nebude nic jinýho, rozumíš tomu? Proč jsem dostal notifikaci na nějaký blbej K-pop? Protože teďko za sub nebo resub dostaneš K-pop emoji. Tak. Počkej, ještě text to speech potřebujeme. Musí to být Sylvia. Protože tady je Ahmed novej a ten není český. OK. Asi to bude fungovat. Dej tam německý TTS hlas. Tematicky, že? Something's different. Yes. I don't fit my body. Ne. What the hell, I'm heavy. Jsem těžká? My gut feels like. To je tím, že jsi těhotná, to břicho nelže. Oh,
Tony Salieri, vítám vás. Hele, typko, buď si měla víc plzniček, než je zdrávo. Nebo se to dítě vrátilo časoprostorem zpátky. A nebo to je alien, to je fat shaming ženy. To není fat shaming, ona není tlustá, ona je těhotná. Pregante. Píča. Teď fakt nevydrží. Co je? More. What the doctor said. Počkej, jsou tady sirky? Maybe it wasn't a dream. It's like a hole. Und cítil něco? Co ne šokoláte? Aha. Ne kokos? Ne. Ne ožech? Nejvazí. Ne burák máslo, ne nugát, ani marsipán, ne charamel, ne griliáš. Já udělal kuk und vidím das slatý kupon. Das slatý kupon. A jak si to oslavím? Další šokoládou. Nam nam. Další šokoládou. Kolik je tady těch riftů, ty vole, tady je víc hodinkových action, než v tom, Someday You'll Return. Je to krásný, zmrdu si udělal ten alert, moc hezky. Helikoptér rodík ze 400 korun českých. Sirky. Co píše Viktor v chatu? Vicky Maxi Pes? Nechápu, proč se Zmrus bojí říct ne. Protože bych ho análně týral, kdyby řekl ne na další party. Chápu, proč tady jako jsou ty pochodně, ty vole. Když se s nima stejně nemůžeš hejbat. Pozor, tady projde pouze kajícník. Zmocňuje si mě temnota. Co je to tady, žebřík? Ano, ano, proto si dostala Laudanum. Taky hezký okýnko, to je hladový okno, tady mu vydávají jídlo teďko v koroně. Hail to the king, baby. Doufám, že hraješ na té anime klávesnici. Nehraju. To byla zkouška víry, ne kajícnosti. Kajícník je, musí pokleknout před čepelema. Věřící věří, že tam nebude díra. What's that done there? Opice jsem propadla. He was here. He was... We said we would put him away. What's wrong? Poor monkey. We should clean him. Stitch him up. He is so tattered. Oh, my heart. What is it? Alice. Alice will have a sister. I'm pregnant. Ty vole, to je opravdu Death Stranding. Tahám s sebou dítě. Neříká se Paris, říká se Paris.
Představ si zapomenout na to, že jsi těhotný, když máš tak velký břicho. Já na to zapomínám furt. Salim, where did you go? Víte co jim řekl doktor, když zjistili, že je těhotný? A bude to malý terorista. Salim? No, please. Salim. No, please, my love. I'm here now, please. Stay for me, please. My heart. Heal my heart. What do I do now? We're supposed to find you. Jako takhle tragicky taky dopadnu, pokud ty vole nedostanu ten Xbox 360 a nezahraju si Silent Hill Downpour v mint kondici, no. Rozumím jí. Joink, to ber, to jsou cennosti. Na palec, jo. Berry kalhoty. Hele, mám konečně svítilnu. Ty vole, konečně mám svítilnu v amnézii hře. Pardon. Vím, že nepřežiju, už to nebolí. Ztratil jsem tě, Tasi. Je to jenom čas. Vím, že utečeš. Neseš něco důležitého. Žij pro nás, Tasi. Žij pro to dítě. Žij a buď svobodná. Jednoho dne budeme všichni spolu. Věř, že jsi mé srdíčko. Cool, no. Vojto dnes o 9.09 ráno sami narodila dcerka Romanka, má 49 cm hey! A 36 kg, tak by som bol rad, keby si jej poprájel vsetko dobr do zívota, já emp mentálně trosku popijam, ale už to musím utnout, bo ráno idem do práce a prajem vsetkým super stream. Pane Flipper, dík za 10, gratuluju k novému přírůstku do rodiny, ať je zdravá, ok, ať je zdravá, ať seš happy, určitě to byl solidní výkon. Já tady teďko taky zachraňuju jedno dítě, ale mám to v trošku horší situaci. Každopádně, na její zdraví, šéfe. Snad jednoho dne najde zlatý kupon. Fuck this, I can't do this. Not without you. Not without you. Why did you have to go? Ale teďko máme Lucernu, teďko není čas to... No. Don't be so fucking selfish. Já jedl ponku v šokoláte, und sítil něco, co ne šokoláte, ne kokos, ne kokos, ne ožech, ne burák máslo, ne nugát, ani marsipán, ne charamel, ne grilliáž. Já udělal kuk und vidím das zlatý kupon. Auguste, a jak si to oslavil? Další šokolátou. Jak jsem dnes poslouchal u důma, tak je tu dost pepegů a griojbaf nás i tak dál agrov.